pojď, pojď. A co to je? Pojď, pojď, podej tady. Drezura psa. Pojď, podej tady, podej. No, podej honem. Pojď sem. Pojď to nevím. Nedostaneš piškotek doma. Nebudeš poslouchat. Bačo, pojď, Deňo. Ještě do hodiny. Máš stejná cesta připravená? Jo, připravená? No, Tak, hop. Ráno je to tady parádní, to bude úplně čistá, jak on se usadí. což jak prasátko, Barčo, ne jak pes. No, to je parádička, co dát. To je koupání. Tak, pojď, dej balonek, dej. No, dej, no vidíš, no ale musíš mě dát do ruky a neopustit. Pojď, vraj, kde vrtať.